Ahoj, jsem Maki a vítám zase u dalšího nakupování tady s Vendou. Čus! Dneska tady máme opět nakupování a jsme černým. Měla by tady být nová mapa, což se na ní strašně těším. My jste mi to už psali pod video vlastně, který vyšlo minulý týden. A těším se na tu novou mapu, chápeme se. A samozřejmě taktika zůstává stejná, doufám, že sakra někdo se tady na nás připojil, tak doufám, že nebudu mít stejnou taktiku. Jo, doufám, no. Ono je vlastně blbý, proč já tu taktiku vám vlastně prozrazuju. To je pravda. Si vemte, že kdybychom to hráli v odpoledních hodinách, což teďka hrajeme v dopoledních hodinách, tak když se na nás připojíte, tak jsme v háji kvůli tomu, že budete vidět, jak my to hrajeme. Jo, no, to je hrozný. Hele, šup, rychle máky všechny ty rainbow. Ty musíme ukrát všechny. Rainbow, ne rainbow, vezmu rovnou černou. To je opět divný, že tady v podstatě nakupujeme takovýhle, já nevím, prostě cukrátka. By mě celkem zajímalo. No, jako, tohle že... vypadá trochu jak Star Wars merch. Jo, to je pravda, to vypadalo, no. Mě by spíš nejvíc zajímalo, co z toho budeme vařit, mi řekni. Hej kámo, to já taky. My jaký to nevíme lidi ještě, dorty? Jo. Nebo já nevím. A je tady teda dost tady bylo těch barevných věcí, rainbow věcí, ano, těch tady bylo fakt hodně. Já se teďko najíždím přímo na to, abych to sebral, protože abych to někdo nevykradl, taky to uhni. Uhni. Je to teda moje... Že ne, trošku tady není vidět tolik ta černá. Jako někde to svítí a někde to třeba u té čokolády to vůbec nebylo vidět. To je pravda, no. Srdíčkový lízátka, to bylo hezký. To bylo hezký. Jinak koukám, že fakt jako sbíráme jenom samý candysky, jako když to máme v tom vozejku. Jo. Fuj. Umíte si představit, že byste jeli celý den jenom nějaký sladkosti. Jo. Ale myslím já si, taky. Že by to bylo dost hrozný. Kámo, tady není černá, no to je v řiti. Dobrý, my já dvě jdu, minuty, už, běž. Já už jdu, už běžím tam, dobrý. Ježišmarja, ty fakt jako budeš doma tady mít, já nevím, přičkej, co jako vlastně já budu vařit, no uvidíme. No to uvidíš, já nevím. Já už vařím. Dobře. Ježišmarja, to jsou šneci. Šneci? No, takový ty pečený. Dobře, stále nevím. No tak to uvidíš, ne? Prostě čokoládový šneky nebo ty tvoje skořicový šneky, nevíš? No dobře, jo, něco mi to říká, hele, vypadá to nadějně, už jdu k tobě a jdu jíst. Dobře. Jo, takovýhle. Že má uhní. Bože, sorry. Proč do mě najíždíš, ti nemůžu pak vařit. Já nechci vařit, já ti to tam chci dát, vole. Nemůžu já vím, jíst. A já pak nemůžu vařit. Sorry, já už si chci sednout, abych mohla jíst, prosím tě. Tím vozejkem tam furt. Růžový jedou, ty jsou jako fakt dobrý, takže Vendo, musíme jíst. No, jakože ty jsou vedle nás, ne? Jo, ty jsou no, vedle nás. No, tak dobrý, ty toho mají dobrý, mín než mi. Dobrý, už jsem je dohnala. Dobrý. Bude možný, že to trošku nazbírali kvůli tomu, že ona si tam jako dřív sedla, ale vidí sama, že oni toho mají daleko méně. Já třeba nevidím furt neustále teda až na vršek, jo, těch věcí. Dobrý, ale žlutý jsou taky dobrý. Nevím, kde je ve žlutým, ale žlutý jsou taky dobrý. Nesmí nás dohnat. Ne, já si myslím, že dobrý Vendo, to půjde. Ok. Hlavně nezastavuj, jo. Když to bude jako to, tak nezastavuj. Furt jedem, vidíš to sama, to už nás je doženou. Kde je ve žlutým? Nevím, koukni. Ano, je tam cookie. Aha, takže dobrý, ta cookie ale už nemá jídlo, už nemá jídlo, takže v klidu. Dobrý, růžový taky už nemají, taky v cajku, máme 80, pěkně. Je tam plusy z cookie, takže dobrý. Tě, takhle se proti nám spíknete, co to je, tyjo? Ale máme, jsme dovršili stovku. Tyjo, no, skoro. Černá, mám černou. Maky, jo, ne, nestíháš. Dobrý. Dobrý. Ježišmarja. Dobrý, zvládli jsme to. By si se mnou tady nemohla bejt. Jo, to je pravda, my jsme byli, no tady by si běžel tam, kde jsem já. No to teda nevím. A jo, určitě 100% ano. Jinak ty cookie má 9 vinů, někdo tady, co je na tom násadu, má 23 vinů a už sežral 3414 věcí, ty krásu. Ježišmarja. Dobrý, co dáme teďko? Podle mě bude se candy, protože to je nový, že jo? Dej sushi, dala jsem sushi. Dobrý, ať je něco jinýho právě. Tak, rychle vozejk a jdeme nakupovat. Ježíš, já se vždycky zaseknu o ty vozejky. Musíš skočit, já vždycky, nebo vozejky, nebo spíš myslíš ten tu věc dole? Vozejky. Okej, okay, dobře. Má s tím vozejkem prostě i skákej, kašel na to. Tady zrovna těch rainbow věcí moc není, takže to nevadí, prostě ber všechno. Není no, tady na to taky koukám, no ale dobrý, jsem nějakou jaký další ještě sebral, která nebyla skoro vůbec vidět, to bylo nějaký... Já jsem sebrala jenom dvě, bohužel, jako jo. Víc
Tady na téhle straně jich nebylo. Já jich mám dost. Tam hodně. Je, Maki, černý lilek jsem sebral. Černý lilek, cool. Já tady teďka nějaký černý topinky, nebo co to je? Topinky? Nevím, nej, lilek mám už taky. Ježišmarja, černá mrkev. Bože můj, je zajímavý. Už ty černý věci se tady nedoplňujou. Jo, no, s tobou se spavnuje, to je šílený. Co to je, to má být hned? Ještě dokonce může být i černý kuře. Ježiš, cool. Ten to má se neskoumala předtím. Kotlety. Kotlety. Bože. Tady to černý není. Vendo, běž se připravit. Já beru poslední věc a já už jdu vařit, protože to už nedává moc smysl. Tady opravdu se dost blbě teďko spavnujou věci, no. Ty vogo, ty černý jako vůbec. Taká červená oka tady do mě našťouchává. Proč do mě šťoucháš, ty vole? Bože. Já už vařím. Vař hezky, já ještě tady něco zkusím pozbírat lilek, tady se seberu. Tady jako nic není černýho, máme teďka blbou barvu. Jako nejde ani o to, jako že máš blbou mapu, tu barvu, ale prostě se to vůbec jako celkově nespavnovalo, no. Dobrý, jdu zpátky. O, s Lucy máme stejně vysoký ten... Vozejk? Jo. Ty jo, ale tak tam jde jako, i taky o to, že jako... Sice můžeš mít stejně vysoký vozejk, ale jak jako se ti to podaří jako rychle uvařit, jak se ti to rychle podaří sežrat a hlavně kolik máš těch rainbow, no? No jasný. Dobrý, tak já myslím, že to zvládneme ještě, jo, neboj se, držím. A to takový nervy bych řekla, teďka. Celkem, jo, no. Minule vlastně nikdo nevěděl naší taktiku, teďka už jo, a je to máj. Musíme vyslet jinou. No. Možná bude muset, no, do budoucna. Bude muset, ale příště jí říkat nebudu. Dobře. Ne, dobrý. Ale zatím vyhráváme. Jo, tak bych řekla. Já si myslím, že tím, že oni nebudou je jíst, tak oni už nás nedoženou. Mhm. Prostě takový to už to nestíháte, holky. Prostě já ne. Já nevím, jakou barvu teďka mají. Jo, žlutý, ale vypadá to, že žlutá tam je jenom jedna, takže chápu, že nepapá tam někdo. Dobře, já myslím, že jsou oranžový, protože mají 54 a to by možná jako celkem jako sedělo, no, nevím. Ne, jsou žlutý. Jak jsou na tom oranžový? Už tam skoro nic nemají. Jo, no, my jsme taky už celkem vřítí. 10 sekund, Maki. Dobrý, dělej furt tým, mám hlad. Já mám hotovo! To už je jako všechno? Jo, už nic nemáme. A vyhráli jsme! Dobrý, rychle, černá! Nebo jdu za náma, oni chtějí být prostě černý. Oranžová, ježišmara, pojď! Co čumíš, jo, no, sorry, prostě sviňáci, prostě, ne, já chci být černý! Nebo si říkají, černá si... Černá, Maki, pojď! Jak tam chtěla skočit, taky ne! To je blbý, co? Mega blbý. Ta candysková holka. Nevadí, smůla. Teďka jsme mohli zkusit úplně tu první mapu dát, kvůli tomu, aby jsme měli všechny tři. Dobře. Dobře, tak vyhraje asi Candy. Ne, dobrý, je to Mart, je to v pohodě. Mart, krása. Přemýšlej stejně, je to v pohodě, rychle musíme jít sebrat si svůj vozejk a jdem na to. Ižma, můžeš mě přestat vozit v tom vozejku, nějaká holka mě úplně nadzvedla a prostě odjela se mnou. Jo, chápu, tady nic, tady máme něco barevného, tady máme něco barevného. Vyloženě beru jenom teďka barevné věci zatím. Jo, tak paráda, já dobrý, taky beru. Mám asi jich 6. To by asi šlo, teďka si vezmu. Jo, já mám taky docela dost těch barevných věcí, tyjo, jako, ale to bylo jako fakt jako jen tak jsem to jako tak se sbíral. Takže, no, nic moc, no, díky bohu, no. No co to díky bohu? No, to jsem chtěl říct a pak jsem si říkal, no vlastně ne, no. tady dáme, vezmem černou rybu. Fuj, ježiš, černá ryba, se já beru jako prostě... černý salám. Salám, jak Coca-Cola. Tak ta je černá sama o sobě. Jako jo. Říkám, že musíme porazit, Maki, musíme tady vyhrát úplně kompletně všechno, ti říkám. Já ti říkám, že jdu do toho. Dobře. Hele, 2 minuty končej, tak já půjdu asi už teďkom teda zpátky. Mám celkem docela dost surovin tentokrát. Dobře. Daleko víc než předtím. Minule si jich moc neměl, jsem si všiml, no. No to bylo ben napět. Jako obšádl. Tak. A jako je pravda, že prostě tý černý tam moc nebylo. No, to bylo hrozný. Dobrý, já už tady vařím.
Vařím ti pizzu zase, jo, v mikrovlnce. Vaříš mi, ano, ano, ty, na ní mám celkem chuť a ji nemám doma. Nemáš, no, protože maky minule prej. Ne, já si ji nevezmu, tak já bych to toho jsem si vzal dvě. No, protože tu moji zrovna neměli ve slavě. No, a já už ani jednu nemám, protože jsem obě dvě sežral. Tak jo, běžím, běžím, mám toho v celku dost. Dobře, já jako už vařím, no, takže už tam máš docela jídla. Ježišmarja, to je zase nákup, tyjo, za 5 000. Tady se fakt jako dobře nakupuje, akorát si musím sednout, ty vogo, do toho seda, ano. Tady se fakt dobře nakupuje, tady se dobře nakupuje a v tom teďka novém tom candy. Jinak to sušit, jo, jako černá ta moc dobrá není, příště musíme u suši dát jinou barvu. Jo, protože tak suši lepší je s jinou barvou, že jo, asi, no. Přesně. Jinak Vojvo, nevím, jestli to bylo i minule, máš napsáno, kolik jsme toho teda už asi... No, snědli. Kolik toho ne, sežereš, teda. Tak přesně kolik toho sežereš ty, tak ne, kolik já toho tým. Tam mám? Já kolik toho tam mám na tom stole, což mám 7 věcí, 6 věcí a ty kolik jich vaříš? Ne, 6 je vinů, prosím tě. Já nekoukám doprava, já koukám doleva. Jo, aha, já koukám celou doprava, no nevadí. Ještě 31 věcí můžeš uvařit, Pendo. Krásou, už máme 70. Opět jsme vyhráli na plný čáře. No prostě ty lidi neumějí normálně to, ty s tím časem, tady jako nějak, jak to říct, pracovat. Pracovat, no, a neumějí nakupovat. Právě, no, ale já to ani nestihnu udělat všechno. Ok, ale chápu, že jako když vlastně hrajete úplně dobrý. S tím člověkem, tak to moc není. Já chci ještě jít. Ne, jí, zase, na tu černou. Vidíš tu holku? Zase jedna ta sama, jak tam prostě okay, chce. Okay. Ne, tak kam jdem? Už nikam. Jak to? Už nikam. Měli jsme všechny 3 mapy, kdyby tam byla 4, tak jdu ještě do té 4. Ale tady to lidi dneska ukončíme. Snědli jsme všechno, ochutnali jsme novou vlastně odrůdu, nový nákup, nový jídlo, což byla něco sladkého vlastně, co bylo něco sladkého takhle. Já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to. Vím, že hodně lidí mi tam psalo, že to teďka začínáte hrát a že vás to mega baví a že je hrozný, že jsme to zrovna natočili, když to hrajete, ale nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.